Čau, my jsme Les Notion a tohle jsou Wombat Sessions. Thank you.
Takže vítáme divačky a diváky u dalších Wombat Live Session. Dneska tady máme skupinu Lost Notion. Kluci, jak se vám hrál? Mně se teda hrálo výborně. Bylo to super. Bylo to super. Jak doma? Skvělá atmosféra. Jo, docela fajn. Skvělý. Stejně jako všem, tak nejdřív dostanete prostor ke svému představení, kdo jste. Jestli se chcete, jak se chcete představit? Víme, kdo jsme. To je zrovna otázka, co s ním dám, nám měl dát předem. Ale tak. Jsme čtyři, hrajeme jazz. Je to takový řízlý popem a hip-hopem, I guess. Je to alternativní. Je to takový to je alternativní. Jako populární slovo dneska. No, je to nejvíc alternativní. Hodně si zakládáme na tom, že je to alternativa. A budeme jaka vydávat album. Nebo EPčko spíš. Zatím. Ještě nevíme kdy. Ale pravděpodobně tenhle rok. Já se to váží. To se uvidí. To se uvidí, ale držíme Láďovi palce. Vy o sobě říkáte teda, že jste alternativní jazzová kapela, jste poměrně mladá kapela. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jako, co vlastně ten jazz pro vás znamená a proč jste si ho vybrali? No, já nevím, tak třeba pro mě osobně ten jazz je vlastně muzika, která nemá konvence a je hodně jakoby svobodná, takže tam člověk vlastně může dělat tak jakoby co chce, může dělat chyby a vlastně se může vymluvit na to, že hraje jazz, takže to nejsou úplně chyby. Takže je to vlastně, pro mě je to fakt jakoby svoboda v té muzice, že to je nekonvenční žánr, který se vlastně nevyhraňuje úplně jako tak, že tohle je jazz, ale vlastně jazz je jako plno věcí. Takže asi tak, no. A co třeba komunikace s ostatníma vlastně hudebníkama, ostatníma jazzmenama, nebo nějaká vlastně ta hudební scéna, jak se vám líbí, jestli se v ní nějakým způsobem pohybujete? No, to možná jako, otázka spíš na Péťu. Jako konkrétně pro mě to je asi to nejdůležitější. V tím, že v jazzu je taková utlaná forma, ale všechno, co je mezi, je free. A v tím, že aspoň můžeme solit, trošičku změnit formu, jít do něčeho jiného, to je v tím, kde fakt ta exprese se může jako vyvíjet. No, jak dlouho vám třeba trvalo se dopracovat hudebně do té formy, vlastně, který jste teďka? Jestli si to dokážete nějak vybavit. Tak ani dopracovat ještě nejsou. Na tom pracujeme doteď. To je jasný, ale přece jenom už jako můžete ale se sami jako nějakým způsobem vyjádřit svoje jako hudební myšlenky. Tak jaká byla takhle vaše cesta? A jak třeba dlouho musíte cvičit, nebo jste museli cvičit na to, abyste se vlastně takhle vypracovali? No, pro mě, já si myslím, že důležitější pro nás, než cvičit, bylo poznat ty druhý a poznat je zároveň nejen osobně, ale i hudebně. A to, jak reagujou na různé věci. A teď myslíš jako ostatní členy kapely? Jo. Tak poznat je právě i hudebně a zjistit, co si k ní ještě můžu dovolit a co ne. A stejně jako v reálu. A vlastně to myslím, že právě se nám už nějak daří nějak víc předpokládat. Jakože třeba tady ten úder na tom, to už bylo trošku moc, to už se dostatně. No, nebo kvintoli, ale vlastně jo, no. Prostě najít ten balans, to je podle mě to, co potom nám dává tu svobodu větší. A kde hledáte třeba inspiraci? Vůbec ke své tvorbě? Já třeba úplně všude, ale úplně všude. Vlastně v hudbě, úplně všude a ve věcech, co se mi stávají každý den. To je hodně široký, dej třeba nějaký příklad. Hele, třeba jednu skladbu, tu jsme teda tady zrovna nehráli, ale tak jsem vlastně napsal, když jsem šel ráno do školy a šel jsem v takovém jako davu lidí, protože naše škola je hodně velká, chodí skoro 700 lidí. Jsem šel v takovém davu lidí a vlastně všichni šli do té školy, ale bylo takový, jakože nikdo tam nechce vlastně a všichni tam přesto jdou. A měl jsem najednou takový pocit, že jako proč vlastně tam jako
jakoby, teď to zním jako hrozně nějaký, jako prostě ze základky, jo, ale jako proč vlastně jako děláme něco, co nechcem obecně v životě, a tak mi to jako otevřelo myšlenky. Potom jsem přišel po škole domů a všechno tohle to jsem dal do té muziky, takže jako úplně jako cokoliv vlastně. Už se ti nechce úplně chodit do školy. No, přesně tak. No a co do budoucna? Co budoucnost čeká pro Lost Notion? To si nejsme jistý. Můžeme mít křest a pak asi uvidíme, co dál pod tím. Těžko říct. Pak se uvidí. No. Pak se uvidí. Necháváte si dveře otevřené. No. Mm. My bychom nějak chtěli asi každopádně změnit to, jak jsme doteď pracovali. Nebo nepracovali. A řekněme, že zatím nemáme tu představu, jak ten koncept má vypadat, takže nemůžeme říct asi. No, tak myslím, že se všichni těšíme na to, co vymyslíte. Máte nějaké poselství na závěr? Tyjo, lajkněte nás na Facebooku. A máme ještě Instagram. A poslechněte si EPčko, až bude. Jo. Což už možná je. No, a přijďte pak na křest. To je hodně důležitý. A nebo doufáme, že jste jim byli. To záleží, kdy bude. To být, zrovna se pohybuje v takovém bezčasí, takovém kreativním bezčasí. Krása. Tak já myslím, že dobrý.